Soutěžili jsme o krásné věci od Oriflame a my jsme se ptali, v kolika zemích je právě zastoupena tato značka, a je to ve více než 60 zemích, takže správná odpověď byla za A. No a pozor, správně odpověděla Kateřina Hladká, Monika Bartošová a Jana Křížová, tak gratulujeme a dostáváte tyhle balíčky, ten lak je super. Mimochodem, Maťo, ty si říkal, že existuje vesnice, která...